představte nám, co nás v letošním ročníku čeká, po případě, jestli je něčím zvláštním v letošním ročníku, v případě, koho se vůbec týká. Děkuji. Obecně teda Mezinárodní hokejová škola vznikla ve spolupráci s krajem před 4 rokama, někdy v roce 2010 se ta myšlenka zrodila. Je to součást výchovy talentované mládeže v ledním hokeji, tak jak ji máme tady v kraji Vysočina nastaven. Jestli prosím ten první slide, když se podíváte, tak tam vidíte, že první hokejová škola se uskutečnila v roce 2011. Tenkrát, když jsem to tady představoval, tak jsme mluvili o tom, že je nějakým záměrem naší a finské strany, kde jsme společně došli k závěru, že problémy, které nás trápí v tom hokeji, jsou pro obě země hodně společné, že nás trápí výchova talentovaných mládeže, odchody těch hráčů do zahraničí, hlavně do Kanady. Tak jsme přišli s nápadem udělat mezinárodní hokejovou školu, která by byla jakousi nadstavbou a byla výběrovou akcí, což by tady chtěl zdůraznit, není to nároková část, je to výběrová akce, které se můžou zúčastnit talentovaní mladí hokejisti tady od nás z Vysočiny. Dali jsme si za cíl udělat první 2 ročníky, v roce 2011 proběhl tady u nás, kdy jsme byli takovým stěžením kamenem a za vstupním ranou, kde jsme to uspořádali, a další rok ve Finsku, a pak, že to zhodnotíme a podle toho se to bude vyvíjet dál. Oba 2 ročníky dopadly nadmíru dobře, obě 2 strany to hodnotili jako velice prospěšnou akci, která splňuje ten účel, co jsme si k tomu dali, a došlo k dohodě, že ta mezinárodní hokejová škola bude pokračovat. V krátkosti jenom, už se to ode mě slyšel několikrát, ale se to zopakuju, ta mezinárodní hokejová škola je zaměřená tím způsobem, že my vybereme 20 hráčů a 3 golmany podle výkonnosti tady u nás v kraji Vysočina. To samé udělá finská strana, nicméně nechováme se jako český a finský tým, ale chováme se jako 2 česko-finské týmy, to znamená, ty kluky namícháme i do pětek, tak aby museli spolu komunikovat anglicky. Ta výuka angličtiny je jeden z bodů, byť to je spíš výuka v praxi, kdy oni musí komunikovat, než kdybychom s nimi nějak pracovali lektorsky. Musí se učit vlastně žít s novým spoluhráčem, pokud se setkají s jiným stylem, s jiným chováním, než na který si do té doby zvyklí, jelikož se to týká celkem mladých hráčů. A my si navzájem během toho obě 2 strany vyměňujeme informace. Pokud se je ta česko-finská škola u nás, zajišťujeme trenérské obsazení my a Finové sem pošlou 2 trenéry jakoby na stáž. Pokud je ta akce ve Finsku, probíhá to obráceně, Finové naplánují celý program, včetně tréninků, zajistí hlavní trenéry a my tam pošleme 2 trenéry na stáž. První ročník ve Finsku byl teda v roce 2012, tam tenkrát odletěl s výpravou trenér ze Žďáru a trenér z Třebíče. Letos, jak uvidíte dále, bereme trenéra z Havlíčkova Brodu a trenéra z Brdy. Máme pak i společně dresko, to znamená, že my kompletně celý tým vybavíme společně, takže se celý týden musí chodit ve stejném oblečení. Chováme se opravdu velice sofistikovaně a reprezentativně. Není to až taková nutnost tomu, aby ta akce proběhla, ale je to taková nastavba, která z té akce dělá něco mimořádného pro ty děti, něco, co si pak hodně dlouho pamatují. Co víc, tato akce by se nemohla uskutečnit bez toho, aby jsme dali dokupy finance. Není to nic laciného, asi si dokážete představit, když přemysťujete výpravu 30 lidí do Finska zpátky, tak ty letenky něco stojí. Pokud je to u nás, tak ubytování, stravování, společné oblečení, celkem asi pro 60 lidí, taky něco stojí. Takže já bych tady chtěl poděkovat našim partnerům, což je v první řadě kraj Vysočina, který od začátku řekl, že ta akce ho zajímá a že ji bude podporovat. Pak už máme stabilní partner jako Osmo, který to podporuje každý rok, jako Reitermann. Ty 3 další, tak to jsou partnery finské strany. Nějaká poděkování partnerům. Já si myslím, že se sluší poděkovat také Dukle Jihlava a jmenovitě Bedřichu Ščerbanovi za organizaci téhleté celé záležitosti mnohaletou a vůbec za práci s mládeží celého kraje. Není to tedy jenom pro Duklu, je to pro celý kraj, jak už to bylo několikrát zdůrazněno. My si toho vážíme a je to také důvod, proč to finančně podporujeme. Takže moc děkujeme taky na tuhle adresu. Děkuji.
Děkuji. A teď je tady prostor pro vaše dotazy. Co jsi říkal, v podstatě jakým způsobem, nebo kdo se zúčastní, bylo to vidět, dá se obecně říct, jakým způsobem probíhala nominace těch hráčů nebo účastníků? Mě tady při HCTM máme založeno, že od 6. třídy ty děti, ty nejtalentovanější, mají jednu za měsíc společně sraz a mají jeden den stráví spolu na takovým mini soustředění. A každý ten ročník má na starosti některý klub. Tradičně to bývá, že v podstatě Dukla Jihlava má ten ročník, který ten rok má zimní olympiádu a dětí a mládeže, nebo turnaj krajů, že zimní olympiáda dětí a mládeže jednou za dva roky, ale Český svaz ledního hokeje dělá v podstatě to samé, ale jenom pro ten lední hokej vždycky ty roky mezi. Pak je tradičně zapojený Velkýmov, Velký Mezeříčí, Třebíč a Havlíčkův Brod. A každý ten klub si vezme patronát nad jedním ročníkem, dá k tomu trenéry a organizuje ty soustředění. A ten trenér, který má na starosti ten ročník, který má ten rok odletět na IHS, navrhuje tu první nominaci. To znamená, navrhuje ji z těch lidí, který on má minimálně celý rok jakoby pod dozorem a který zná. Takže tuhle tu nominaci mi nabídne, na krajský svaz si většinou schválí, jsou tam pak i náhradníci. Letos musím říct, že nám odpadl jenom jeden hráč, v předchozích letech to bylo víc, ale tam to bylo díky tomu, že my jsme až do dubna nevěděli, zda budeme moct tu akci konat nebo ne. Takže jsme čekali z nominací až do dubna, často ty hráči už měli svoje programy a měli třeba dovolenou z rodiči, když to letos i díky kraji tím, že my jsme v prosinci věděli, že tu akci podporí, tak jsme už letos mohli tu nominaci vyhlásit, takže se nám mohl jenom jeden hráč. Takže tímhle způsobem vlastně vzniká ta nominace. Děkuji. Děkuji, dávou zprávu. V případě, že nejsou žádné další dotazy, budeme držet palce, čas určitě přivezte medaily, ale to až potom.